Vai, Stape! Dobře, dobře. Pořádně si ho natáhni. A pojď, šlapej, šlapej. Další kroky, pojď, pojď, pojď. 2 metry. Pojď. A cvakni se. Pojď, zaběr. Pojď, makej. Pojď, pojď, pojď. Pořádně obí. A pojď, polož. A sprint, Marťas. Sprintuj, sprintuj, zaběr, zaběr. A dolů se skloň. Tak pojď ven, pojď. A zaber, zaber. Zaber!